Policie Teplice. Prosím vás, abyste přijali. Kam? No, protože tady to se nedá sedět doma, oni mi bokají půl na okno. Ale kde? Chodím ven a půl mi bokají na okno. No dobře, ale musíte mi říct kde. Adresu chcete? No adresu určitě, no. Skládka 259. Kolik? 52. Skládka 259. 200, a v kterém městě? No. V kterém městě? 250. 200... Skládka 259, ale v kterém městě? Teplice nebo Duchcov nebo... Haló? No, prosím vás. Prosím vás, město bych potřeboval vědět. No, 259, 52. Skládka 259, jo? No. Ale který město? No, tady to máme na baráku, no. 259, 52. Ale jaký město musíte mi říct? To je ulice. Já potřebuji město. Teplice, Duchcov, Bylina. Skládka. Ale který město? No, tak já nevím právě. Počkejte, vy nevíte, kde bydlíte, v kterém městě? Který jako myslíte? No jako, tady třeba jste se dovolal do Teplic. A vy bydlíte v Teplicích, nebo v Bylině, nebo... Bylině bydlíme právě. Jo, Bylina. No, Bylina. Bylina, Skládka 259. No. A vaše jméno je jaký? No, prosím. Vaše jméno? Skládka. Skládka. No. Ale vy se jmenujete jak? Novák, Jedlička. Jo. Ne. Jak se jmenujete? No, tam můžete sem přijet, no. No jo, ale já potřebuji vaše jméno. Ještě jedno to chcete říct. Ne, ještě jednou, já už mám adresu, ale já teďkom potřebuju, jak se jmenujete, jak vám říkají. No. Jo. Helejte, slyšíte mi? Vy chcete jméno, já nevím. No jméno, ano, jméno potřebuju. Dominik Karchňák. Dominik Karchňák, tak, konečně jsme se tam dostali. Tak já vám tam, takže je to Bylina, Skládka 259. Ano? Jo. Tak tam počkejte, já vám tam pošlu, jo? Jo. Naschle.